Jmenuji se Laura, je mi 34 let a donedávna jsem si myslela, že jsem konečně našla svůj šťastný život s Robertem a jeho 3 dětmi. Otevřela jsem jim své srdce i domov a snila o dokonalé smíšené rodině, pak přišel den, kdy jeho děti prohlásili, že se zodpovídají jen svým biologickým rodičům, a stáli tam se vzdorovitým výrazem, zatímco můj manžel nic nedělal. To, co se stalo potom, všechny šokovalo, včetně mě. Pokud se na to díváte, napište mi komentář a dejte mi vědět, odkud to ladíte, stiskněte tlačítko "to se mi líbí" a přihlaste se k odběru, abyste mohli sledovat mou cestu za znovuzískáním sebeúcty a přetvořením naší rodinné dynamiky. Denver byl pro mě vždycky domovem. Skalisté hory mi sloužily jako kulisa. Když jsem budovala svůj život realitní agentky, po ukončení předchozího vztahu jsem 5 let tvrdě pracovala a soustředila se výhradně na svou kariéru a prosazení se na konkurenčním trhu s bydlením. Moje odhodlání se vyplatilo a stal jsem se jedním z nejlépe prodávajících agentů ve své firmě, který se specializuje na luxusní nemovitosti v okolí Cherry Creek. Být 5 let sama nebylo snadné, ale poskytlo mi to čas, abych se uzdravila a vyrostla v sebevědomou ženu, kterou jsem věděla, že mohu být. Vše se změnilo na charitativní sbírce pro místní školy, věnovala jsem významnou provizi z nedávného prodeje a zúčastnila se slavnostní večeře jako sponzor. Tam jsem poprvé uviděla Roberta napříč přeplněným tanečním sálem. Byl vysoký, měl slaně peprné vlasy, které nějak ještě víc zvýrazňovaly jeho modré oči, když nás představil společný přítel. Jeho stisk ruky se zdržel tak dlouho, až mi srdce poskočilo. Slyšel jsem o tvé práci v realitách skvělé věci, řekl a jeho úsměv odhalil malý dolíček v pravé tváři. Přemýšlel jsem, že bych si pro své děti pořídil větší dům. Během večera jsme si k sobě stále nacházeli cestu. Robert byl podnikový právník, který se specializoval na fúze a akvizice. Skutečně mě zaujalo, jak mluvil o svých 3 dětech. Oči se mu rozářily, když se zmínil o Sofii, své 16leté dceři, která se vášnivě věnovala fotografování. S hrdostí popisoval Tylera, svého 14letého syna, který se právě dostal do univerzitního baseballového týmu jako nováček, a jeho hlas znatelně změkl, když mluvil o 11leté Emmě, která zřejmě zdědila jeho lásku k debatám a už teď se kolem něj dokáže hádat. Jsou můj svět, řekl a otočil sklenkou kabernetu. Rozvod pro ně byl těžký, ale jsou odolní. Teď máme docela dobrou situaci ve společném rodičovství. Ten večer jsme si vyměnili čísla a naše první rande se konalo následující víkend. Během několika následujících měsíců náš vztah vzkvétal. Robert byl pozorný, inteligentní a zdálo se, že se skutečně zajímá o můj život a kariéru. Trvalo téměř 3 měsíce, než usoudil, že je ten správný čas představit mě svým dětem. Dodnes si pamatuji, jak jsem byla ten den nervózní. 7krát jsem se převlékla a snažila se najít něco, co by říkalo cool potenciální nevlastní máma, aniž bych se příliš snažila. Nakonec jsem si vybrala džíny, ležérní halenku a minimum šperků. Robert nám domluvil schůzku v místní pizzerii, kterou jeho děti milovaly. Sofia dorazila první, dlouhé tmavé vlasy měla stažené do rozcuchaného drdolu a na krku jí visel fotoaparát. Byla zdrženlivá, ale zdvořilá, kladla promyšlené otázky o mé práci a zdálo se, že ji mé odpovědi skutečně zajímají. Tyler byl sdílnější, hned mi vyprávěl o svém posledním baseballovém zápase a ptal se, jestli jsem někdy sportovala. Emma se zpočátku styděla a mírně se schovávala za svého otce, ale ke konci večeře mi už ukazovala fotky své sbírky plyšových zvířat a ptala se, jestli se na ně přijdu podívat na nadcházející školní debatu. Myslím, že se jim opravdu líbila, zašeptal Robert, když jsme je po večeři sledovali, jak míří k autu. Emma nikdy neukazuje své obrázky plyšáků nikomu, komu nedůvěřuje. V následujících týdnech jsem s dětmi trávila více času jak s Robertem, tak občas sama. Sofia mě požádala, abych jí pomohla se školním projektem o kariéře v realitách. Tyler mě pozval na jeden ze svých baseballových zápasů, Emma mě požádala, jestli bych jí nepomohl s tréninkem na debatu.
Každá interakce mě naplňovala nadějí, že bychom si mohli vytvořit skutečné pouto. Také jsem se dozvěděl více o Vanesse, Robertově bývalé ženě. Byla manažerkou ve firmě a často pracovně cestovala. Podle Roberta se před 3 lety rozvedli kvůli sílícímu odcizení a jejímu náročnému cestovnímu programu. Zdůraznil, že udržovali srdečný vztah kvůli dětem, děti trávili střídavě týdny s každým z rodičů, což se zdálo, že všem vyhovuje. Vanessa je dobrá matka, řekl mi jednou Robert. Jen někdy bojuje s rovnováhou mezi pracovním a soukromým životem. Děti to ale chápou. Vědí, že je oba milujeme víc než cokoliv jiného. Můj vztah s Robertem se nadále prohluboval a po roce chození mě během víkendového výletu do Aspenu požádal o ruku. Bez váhání jsem řekla ano. Na jaro příštího roku jsme naplánovali malou, ale elegantní svatbu, přičemž jsme se snažili zapojit děti do všech aspektů plánování. Sofia souhlasila, že mi půjde za družičku a nafotí některé svatební fotografie. Tyler měl být nosičem prstýnků a Emma byla nadšená, že bude květinovou dívkou. Svatba byla dokonalá, byl krásný květnový den a hory poskytovaly úžasnou kulisu pro náš venkovní obřad. Sophie to v bledě modrých šatech moc slušelo, Tylerovi to v obleku slušelo a Emma byla rozkošná, když uličkou rozhazovala okvětní lístky růží. Během recepce každé z dětí proneslo malý proslov, který mi vehnal slzy do očí. Laura dělá mému tátovi takovou radost, řekla Sofia pevným a vyzrálým hlasem. A vždycky si najde čas, aby mi pomohla s fotografováním. Laura chodí na všechny moje zápasy, dodal Tyler, i když táta musí dlouho pracovat. Laura je opravdu milá, uzavřela Emma jednoduše. A dělá ty nejlepší čokoládové sušenky na světě. Po svatbě jsme s Robertem strávili týden na Havaji na svatební cestě, zatímco děti zůstaly s Vanessou. Bylo perfektní mít ten čas jen pro sebe, ale zjistila jsem, že se mi po dětech stýská a těším se, až začneme žít jako rodina. Můj dům v Denveru byl prostorný, krásný dům se 4 ložnicemi v řemeslném stylu, který jsem koupil o 2 roky dříve. Měl velký dvůr s terasou ideální pro rodinné grilování a každé dítě mělo mít svůj vlastní pokoj. Robert prodal svůj menší městský dům a my jsme se rozhodli, že můj dům se stane naším rodinným domem. Když jsme se vrátili z Líbánek, začal proces slučování našich domácností. Robert si nastěhoval své věci a v týdnech, kdy s námi byly děti, si přinesli své nezbytné věci, chodili jsme společně nakupovat. Aby si každé dítě mohlo vybrat nové povlečení a dekorace, aby se ve svých pokojích cítilo jako ve vlastním prostoru. Sofia si pro svůj pokoj vybrala sofistikované šedé a žluté barevné schéma. Tyler chtěl vše v barvách svého baseballového týmu a Emma si vybrala duhu pastelových barev. Tohle bude úžasné, řekl Tyler, když pomáhal tátovi sestavit jeho nový psací stůl. Váš dům je mnohem větší než tátův starý. Teď je to náš dům, opravila jsem ho jemně. Celý náš. Prvních pár týdnů našeho nového rodinného uspořádání se zdálo být bezproblémových, děti se chovaly uctivě a zdálo se, že si dobře zvykají. Zavedli jsme rutinu pro ranní školu, rodinné večeře a víkendové aktivity. V týdnech, kdy byly děti s Vanessou, jsme si s Robertem užívali čas strávený ve dvou, chodili jsme na rande nebo jen tak odpočívali doma. Když byly děti s námi, soustředili jsme se na rodinné aktivity a budování našeho nového společného života. Opravdu jsem věřila, že jsme na správné cestě stát se šťastnou smíšenou rodinou. Netušila jsem, že se na obzoru stahují bouřková mračna, která se chystají narušit poklidný život, o němž jsem si myslela, že ho společně budujeme. Změna byla zpočátku nenápadná, tak nenápadná, že jsem ji zpočátku smetl ze stolu jako běžné problémy s přizpůsobením. Začalo to asi 3 měsíce po svatbě. Právě když končilo léto a děti se chystaly zpátky do školy, jako první začala projevovat známky odporu Sofia. Jednoho večera jsem ji požádala, aby v den školy, kdy měla jít ven s kamarády, byla doma do 10 hodin. Máma mi dovolí zůstat venku do 11, řekla a ani nezvedla oči od telefonu. No, u nás doma je večerka ve škole v 10,
odpověděla jsem a snažila se zachovat lehký tón, pak vzhlédla a v očích se jí zablesklo cosi vzdorovitého. To je jedno. Prostě to řeknu tátovi, až se vrátí domů. Ten samý týden jsem si všimla, že Tyler 3 dny po sobě zapomněl udělat zadané domácí práce. Když jsem mu připomněla vynesení odpadků, jen pokrčil rameny. Udělám to později, řekl a dál hrál videohru. Ráno přijede popelářské auto, vysvětlil jsem mu. Je třeba to udělat hned. Dramaticky si povzdechl, přerušil hru a odcupital do kuchyně. Slyšela jsem, jak si mumlá pod nosem, když vytahoval koš, ale nedokázala jsem mu úplně porozumět, když se vrátil. Beze slova se vrátil ke své hře, dokonce i malá Emma, která mě vždycky nejvíc přijímala, začala projevovat znepokojivé chování. Když jsem ji požádala, aby před večeří uklidila z jídelního stolu své výtvarné potřeby, mile se usmála a řekla, tatínek řekl, nemusím uklízet, když jsem pořád tvořivá. A tak jsem se na ni podívala, tyto příhody se v následujících týdnech množily. Sofia začala ignorovat mé textové zprávy, když byla venku s přáteli. Tyler tvrdil, že mě nikdy neslyšel, když jsem mu volala na večeři nebo ho o něco žádala. Emma byla stále obratnější v tom, jak proti sobě Roberta a mě poštvat a každému z nás namluvit, že ten druhý už dal svolení k čemukoli, co chtěla udělat. Jednou odpoledne jsem přišla z práce dřív a zaslechla Roberta v kuchyni s dětmi. Zastavila jsem se na chodbě, když jsem uslyšela své jméno. Prostě to udělej, až tu nebude Laura, říkal Robert. Nestojí to za tu hádku. Srdce se mi sevřelo. Potichu jsem se stáhl a znovu vešel do domu, tentokrát s větším hlukem, abych oznámil svou přítomnost. Rozhovor v kuchyni okamžitě ustal. Ten večer, když už byly děti v posteli, jsem Roberta konfrontovala s tím, co jsem zaslechla. Myslím, že musíme před dětmi vystupovat jednotně, řekla jsem opatrně. Podkopává to mou pozici, když jim říkáš, aby prostě počkali, až nebudu na blízku, a dělali věci, o kterých vědí, že bych je neschvaloval. Robert se zatvářil překvapeně a pak mírně provinile. Jen jsem se snažil udržet klid. Sofia chtěla o víkendu pozvat nějaké přátele a já vím, že k tobě přijede ten klient. Aby si prohlédl dům dole v ulici. Přesně o to mi jde, řekla jsem. Měli jsme to probrat spolu. Možná bychom našli kompromis, třeba že by její kamarádky přišly až po mé prohlídce. Ale teď si jí v podstatě řekl, že na mých pravidlech nezáleží. Robert si prohrábl vlasy. Moc o tom přemýšlíš. Jsou to jen děti, které se přizpůsobují nové situaci. Časem se to zlepší. Ale nezlepšilo se to. Jestli něco, tak neúcta se stala ještě zjevnější. Sofia začala o mém domě mluvit jako o tátově novém bytě, přestože tam žila už několik měsíců. Tyler začal odpovídat, ty nejsi moje máma, kdykoliv jsem po něm chtěla něco, co nechtěl udělat. Emma se při sebe menší mé korekci rozplakala a začala volat matku. Snažila jsem se navázat vztah s každým dítětem zvlášť v naději, že čas strávený mezi 4 očima by mohl pomoci obnovit náš vztah. Nabídla jsem Sofii, že ji vezmu na výstavu fotografií do místního muzea umění, ale tvrdila, že má příliš mnoho domácích úkolů. Koupil jsem pro Tylera a pro sebe lístky na baseballový zápas, ale on si najednou vzpomněl, že ten den slíbil jít ke kamarádovi. Navrhla jsem Emmě, abychom si udělali dámskou jízdu s manikúrou a obědem, ale ona řekla, že se necítí dobře, a zázračně se uzdravila, až když Robert navrhl, že ji o hodinu později vezme na zmrzlinu. Rodinné večeře se stávaly stále napjatějšími záležitostmi. Děti se s Robertem nadšeně bavily, ale na mé otázky odpovídali jednoslovně nebo krčili rameny, když jsem se snažila prosadit, aby se u stolu chovali slušně. Například, aby u večeře nepoužívali telefony nebo aby používali prosím a děkuji. Dočkala jsem se vyvalených očí nebo ostrých povzdechů. Sophie, mohla bys mi, prosím, podat sůl? Ano, odpověděla jsem. Jednou večer jsem se zeptala.
Posunula ji po stole, aniž by vzhlédla od telefonu. Dohodli jsme se, že u stolu nebudou žádné telefony, připomněla jsem jí. Táta je na telefonu. Odpověděla a kývla směrem k Robertovi, který si skutečně kontroloval ten svůj. Máš pravdu, připustila jsem a ostře se na Roberta podívala. Zákaz telefonování u stolu platí pro všechny. Robert telefon neochotně odložil, ale nedřív, než na Sofii mrknul, o čemž si myslel, že jsem to neviděla. Po večeři jsem se znovu pokusila promluvit si s Robertem o narůstající neúctě. Mám pocit, že se stávám padouchem ve vlastním domě, vysvětlila jsem mu. Každé pravidlo nebo hranici, kterou stanovím, považuješ za nepřiměřenou a často mě před dětmi podkopáváš. Jsi příliš přísná, oponoval Robert. Jsou to hodné děti. Jen potřebují čas, aby si zvykli na nové uspořádání. A upřímně, možná bys mohl být trochu pružnější. Nejsi jejich matka. Jeho slova ho bodla víc, než tušil. Nesnažím se jim nahradit matku, Roberte. Snažím se, aby mě v téhle domácnosti respektovali jako dospělou osobu, která má co mluvit do chodu věcí, zvlášť v domě, který mi patřil. Než jste se sem všichni nastěhovali. To je právě část problému, řekl Robert a jeho tón se zostřil. Pořád o něm přemýšlíš jako o svém domě, ale teď to má být náš dům. Já ho považuji za náš dům, trvala jsem na svém. Ale to neznamená, že bych do zdejších pravidel neměla mluvit. Navzdory těmto rozhovorům se nic nezměnilo. Robert byl i nadále hodným policistou vůči mému zjevně zlému policistovi. Děti si stále drzeji dovolovali nerespektovat mou roli v rodině, zjistila jsem, že jsem doma čím dál tiší a stahuji se do ústraní, abych se vyhnula neustálému napětí. Nebylo ironií, že jsem si začínal připadat jako host ve vlastním domě, který chodí po špičkách, aby se vyhnul konfliktu. Stále jsem se snažila zachovat si pozitivní přístup a říkala jsem si, že smíšení rodin vyžaduje čas, že děti stále ještě zpracovávají změny ve svých životech a že se nakonec vzpamatují. Četla jsem knihy o nevlastním rodičovství. Připojila se k internetovým fórům pro smíšené rodiny a dokonce jsem navrhla rodinnou poradnu, což Robert odmítl jako zbytečné. Nepotřebujeme, aby nám někdo cizí říkal, jak být rodinou, řekl. Vyřešíme to sami. Ale jak se týdny měnily v měsíce, můj optimismus začal slábnout. Domov, který byl kdysi mým útočištěm, byl nyní bojištěm a já jsem tento boj prohrávala, jen jsem ještě netušila, o kolik se situace zhorší a že mě jediný večer brzy donutí učinit jedno z nejtěžších rozhodnutí v mém životě. Po 6 měsících našeho manželství jsem u nás doma pořádala akci pro klienty. Jako realitní makléřka jsem udržovala vztahy s bývalými klienty, což bylo pro doporučení klíčové, a toto každoroční setkání jsem plánovala několik měsíců. Tento rok byl obzvlášť důležitý, protože se ho mělo zúčastnit několik potenciálních bonitních klientů, včetně páru stěhujícího se z New Yorku, který chtěl v Denveru koupit několik investičních nemovitostí. Robertovi a dětem jsem výslovně řekla. Jak je tato událost důležitá pro mou kariéru, dlouze jsme o ní diskutovali během rodinné večeře o předchozím víkendu a Robert mě ujistil, že děti chápou, že se musí chovat co nejlépe. Je to jen na pár hodin, vysvětlila jsem a předložila jim ke schválení jídelníček. Můžete buď pomáhat jako uvítací hosté, nebo se v klidu zdržovat nahoře. Obojí mi vyhovuje. Pomůžeme, slíbil Robert a věnoval každému dítěti ostrý pohled. Dobře, kluci. Všichni 3 přikývli, i když jsem si všimla, že Sofia se obzvlášť zdráhá, přišel den akce a všechno bylo perfektní. Dům byl bez poskvrnky. V jídelně a na terase byl krásně připravený catering a na roznášení nápojů jsem najal barmana. Moje obchodní partnerka Jasmine dorazila brzy, aby mi pomohla s posledními přípravami. Vypadá to úžasně, Lauro, řekla a upravila jednu z květinových vazeb. Goldsteinovi právě potvrdili, že přijedou, a víš, že staví ten nový developerský projekt v Higahlandu.
Srdce se mi rozbušilo vzrušením. Goldsteinovi byli přesně ten typ spojení, v které jsem doufala. Kdybych se mohl stát jejich agentem, znamenalo by to v příštích letech milionové prodeje. První hosté začali přicházet v 6 hodin. Robert byl jako vždy okouzlující, pracoval v místnosti a dával všem najevo, že jsou vítáni. I děti byly zpočátku vstřícné. Tyler si vzal kabáty, Emma roznášela předkrmy a Sofia se k mému překvapení nabídla, že celou akci vyfotí. Vše probíhalo hladce až do poloviny večera. Byl jsem v hlubokém rozhovoru s paní Goldsteinovou o jejich požadavcích na majetek, když se stropem z horního patra začaly dunět tóny hlasité hudby. Omluvte mě na okamžik, řekl jsem paní Goldsteinové a snažil se zachovat profesionální úsměv. Prosím, dejte si ještě víno. Cabernet je vynikající. Spěchal jsem nahoru a našel Sofii v jejím pokoji s otevřenými dveřmi. Z reproduktorů se linula hudba. Byla rozvalená na posteli a listovala v telefonu. Sophie, řekl jsem a zvýšil hlas, aby mě bylo přes hudbu slyšet. Mohla bys to prosím stlumit? Máme hosty. Krátce vzhlédla. Já jen poslouchám hudbu ve svém pokoji. Rozumím, ale je to hodně nahlas a my to slyšíme dole. Nezapomeň, že jsme mluvili o tom, jak je dnešní večer důležitý. S přehnaným povzdechem se natáhla a mírně stlumila hlasitost. Bylo to lepší. Pořád to bylo moc nahlas, ale uvědomoval jsem si, že paní Goldsteinová čeká dole. Ještě trochu, prosím. Sofia zakoulela očima, ale vyhověla mi a stlumila zvuk ještě o stupeň. Děkuji, řekl jsem a už jsem se obracel k odchodu. Vážím si tvé dřívější pomoci s fotkami. Jakmile jsem se vrátila dolů, vyhledala jsem paní Goldsteinovou a omluvila se jí za vyrušení. Pokračovali jsme v rozhovoru, ale během 10 minut hudba z horního patra opět postupně zesílila, než jsem se stačil znovu omluvit. Všiml jsem si Tylera u stolku s nápoji. Jak se za zády otevřeně posmívá jednomu ze starších klientů, napodoboval jeho mírný předklon a rozvážný způsob mluvy, což vyvolalo pousmání několika teenagerů ze sousední rodiny. Rychle jsem přešel místnost. Tylere, zašeptala jsem naléhavě. To je neuvěřitelně neúctivé. Prosím, okamžitě toho nech. Jen jsem si dělal legraci, protestoval, i když měl tu čest tvářit se mírně rozpačitě, že byl přistižen. Není vtipné dělat si legraci z druhých, řekla jsem rozhodně. Co kdybys na chvíli pomohl otci s pitím? Ne, řekl jsem, hrbil se směrem k Robertovi a já se otočila, abych viděla, jak naši interakci sleduje několik hostů. Přinutila jsem se k úsměvu a pohnula se, abych se připojila k paní Goldsteinové, jenže z terasy se ozvala rána následovaná nářkem, který mohl patřit jen Emmě. Když jsem došla na terasu, Emma seděla na zemi, obklopená rozbitým sklem, a falešně plakala hlasitostí, která měla přitáhnout maximální pozornost. Jeden z mých nejdůležitějších klientů, pan placist Peterson. Klečel vedle ní a tvářil se ustaraně. Co se stalo? Zeptal jsem se a přiklekl si vedle nich, narazila do stolu a převrhla nějaké sklenice, vysvětlil pan Peterson. Nemyslím si, že je zraněná. Jen se lekla. Emma dál dramaticky vzlikala. Chci svého tátu. Je uvnitř, řekla jsem něžně. Pomůžu ti vstát, abychom mohli očistit to sklo. Ne, naříkala hlasitěji. Chci svou skutečnou mámu. Zavolej maminku. Tvář mi hořela rozpaky, když jsem si všimla, že všichni hosté na terase přestali konverzovat, aby sledovali, jak se scéna odehrává. Pan Peterson vypadal nesvůj a viděla jsem, jak si paní Petersonová šeptá s jiným hostem. Konečně se objevil Robert, který slyšel ten rozruch. Co se děje? Emma okamžitě přestala plakat a natáhla se k němu. Tati, já jsem se jen snažila pomoct a Laura se na mě naštvala, že jsem rozbila skleničku. Nikdy jsem neřekla, že jsem naštvaná, začala jsem vysvětlovat, ale Robert už zvedal Emmu do náruče. To je v pořádku, princezno.
Konejšil ji. Nehody se stávají. Odnesl ji dovnitř, aniž by vzal na vědomí mě nebo nepořádek, který po ní zůstal. Nezbylo mi, než se omluvit Petersonovým a zavolat dodavateli jídla, aby mi pomohl uklidit rozbité sklo. Zbytek večera byl katastrofa. Snažila jsem se zachránit rozhovory s potenciálními klienty, ale opakovaně mě přerušovaly problémy s dětmi. Sofíina hudba se stále ozývala, kdykoliv jsem se věnoval důležité diskusi. Tyler byl stále nevrlejší a v doslechu hostů pronášel sarkastické poznámky. Emma se apnula na Roberta, odmítala se od něj vzdálit a přerušovala rozhovory dospělých dožadováním se pozornosti. Než odešel poslední host, byla jsem směsicí ponížení a vzteku. Moje profesionální pověst utrpěla újmu a já jsem sledoval, jak Goldsteinovi brzy odjíždějí, s odkazem na brzké ráno příštího dne. Jakmile se za posledním hostem zavřely dveře, otočila jsem se ke své rodině, která se shromáždila v obývacím pokoji. Robert seděl na pohovce s Emmou na klíně. Tyler se rozvaloval v křesle a hrál hru na telefonu. Sophia se opírala o zeď a vypadala znuděně. Co to bylo? Zeptala jsem se a hlas se mi třásl potlačovaným vztekem. Mluvili jsme o tom, jak je dnešní večer důležitý. Děti se prostě chovaly jako děti, řekl Robert pohrdavě. Pomáhali na začátku. Úmyslně sabotovali moji akci, oponovala jsem. Sofie, věděla si, že hudba je příliš hlasitá. Tylere, byl si hrubý k více hostům. A Emmo, ta dramatická scéna na terase byla úplně zbytečná. Ty si pořád na něco stěžuješ, zamumlala Sofie. To je důvod, proč se s tebou nechceme stýkat. Co prosím? Řekla jsem upřímně šokovaná jejím otevřeným nepřátelstvím. Slyšela jsi mě, řekla, narovnala se a podívala se mi přímo do očí. Ty nejsi naše matka. Jsi jen žena, kterou si vzal náš táta. My se zodpovídáme jen svým biologickým rodičům. V místnosti zavládlo ticho. Podívala jsem se na Tylera, který souhlasně přikyvoval své sestře. Dokonce i Emma, která stále seděla Robertovi na klíně, měla samolibý výraz, jakého by žádné 11leté dítě nemělo být schopné. Otočila jsem se k Robertovi a čekala, že řekne něco na mou obranu, aby napravil tu do očí bijící neúctu. Nepohodlně se posunul, ale neřekl nic. Roberte, vyzvala jsem ho hlasem sotva přesahujícím šepot, chceš něco říct k tomu, co mi právě řekla tvoje dcera? Odkašlal si. Děti jsou prostě rozrušené. Byla to dlouhá noc. Tak to je, zeptala jsem se nedůvěřivě. Vaše děti mi právě do očí řekly, že v této rodině nemám ve svém vlastním domě žádnou autoritu, a vaší odpovědí je, že jsou unavené. Nedělej z toho větší problém, než to je, řekl a jeho tón v sobě nesl varování. Pojďme se všichni vyspat a promluvíme si o tom zítra, až budou všichni klidnější. Jsem naprosto klidná, řekla jsem, i když jsem cítila, jak se mi třesou ruce. Chci vědět, jestli s nimi souhlasíš. Taky si myslíš, že v téhle rodině nemám co říct? Jistě, že ne, řekl rychle, i když se jeho oči nesetkaly s mýma, ale musíš pochopit, že si stále ještě zvykají a ty můžeš být někdy trochu panovačný. Kontrolující, zopakovala jsem a nemohla uvěřit tomu, co jsem slyšela. Získání základních pravidel ohledně respektu a chování je kontrolování. Vidíš, přesně tohle mám na mysli, vložila se do toho Sophia. Pořád se rozčiluješ kvůli ničemu. Tohle není nic, trvala jsem na svém a hrozilo, že se mi vylijí slzy frustrace. Tady jde o základní respekt, kterého se mi dnes večer zjevně nedostalo od nikoho z vás. Možná kdyby si náš respekt zasloužila, místo abys ho vyžadovala, zamumlal Tyler a stále nezvedl oči od telefonu, to byla poslední kapka. Zhluboka jsem se nadechla a rozhlédla se po těch 4 lidech, kteří měli být mou rodinou, ale kvůli kterým jsem se cítila jako nevítaný vetřelec ve vlastním domě. Myslím, že byste měli všichni odejít, řekla jsem tiše, co Robert řekl.
Konečně vypadalo znepokojeně. Nebuď směšný. Nejsem směšná, řekla jsem a můj hlas byl teď pevnější. Potřebuju dneska večer trochu prostoru. Prosím, odvezte děti k rodičům nebo do hotelu. Dobře. Nemůžeš nás vyhodit, namítl Robert. Tohle je i náš domov. Skutečnost, na které zřejmě záleží jen tehdy, když se vám to hodí, odpověděla jsem. Prosím, prostě jděte. Můžeme si promluvit zítra, až budu mít čas přemýšlet. Následovala napjatá patová situace, ale nakonec Robert musel v mých očích zahlédnout odhodlání. Stěžka si povzdechl a vstal, stále nesa Emmu. Fajn, děti, vezměte si tašky na noc. Pojedeme k babičce a dědovi. Zatímco si neochotně sbírali věci, nikdo na mě nepromluvil. Jeden po druhém vycházeli z domu, Robert odcházel jako poslední. Tohle je naprosto nesmyslné, řekl u dveří. Zítra si o tom promluvíme. Pak zmizeli. A já zůstala sama ve svém krásném domě, který už mi nepřipadal jako domov. Obklopovaly mě pozůstatky mé zmařené profesní akce, poloprázdné sklenice. Talíře s nedojedeným jídlem, rozházené ubrousky, sesunula jsem se na pohovku a konečně si dovolila plakat, zdrcená bolestí a zradou. Ale jak slzy ustupovaly, začalo je nahrazovat něco jiného, odhodlání. Takhle to dál nejde, něco se muselo změnit, a pokud to nikdo jiný nespraví, budu muset vzít věci do vlastních rukou. Tu noc jsem spala jen málo, v hlavě se mi honila bolest, vztek a zmatek. Než vyšlo slunce, prošla jsem několika fázemi smutku a pevně přistála v řešení, seděla jsem u kuchyňského ostrůvku s šálkem kávy, právnickým blokem a jasností, kterou jsem už měsíce necítila. Nejdříve jsem si udělala inventuru toho, čím přesně jsem této rodině přispívala. Největší tíhu jsem nesla z finančního hlediska. Moje jméno bylo na hypotéce na náš dům s 5 ložnicemi v jedné z nejžádanějších denverských čtvrtí. Platil jsem všechny služby, elektřinu, vodu, internet a prémiový balíček kabelové televize, na kterém děti trvaly. Platil jsem účty za potraviny, které se od té doby. Co do naší domácnosti přibyly 3 rostoucí děti, strojnásobily, platil jsem týdenní úklid, který udržoval náš domov v bezvadném stavu, kromě finančních příspěvků jsem poskytoval i materiální pohodlí. K mému domu patřil vyhřívaný bazén, který si děti užívali celoročně, dokončený suterén jsem přestavěl na hernu s nejnovějšími herními systémy pro Tillera. Sluneční místnost jsem přeměnil na ateliér, kde se Sofia mohla věnovat fotografování. Emmě jsem dal k dispozici největší z volných ložnic a pomohl jí zařídit ji přesně podle jejich představ. Pak tu byla emocionální práce, to já jsem koordinovala rozvrhy, domlouvala spolujízdu, pamatovala na návštěvy u lékaře a dohlížela na to, aby se podepisovaly souhlasy. Plánovala jsem rodinné výlety, vyhledávala letní tábory a vedla rodinný kalendář, to já jsem se starala o to, aby měl Tyler čistý baseballový dres na zápasy, aby měla Sofia speciální fotopapír, který potřebovala na školní projekty. A aby měla Emma uspořádané poznámky z debat, a jak byl můj přínos oceněn. Otevřenou neúctou, odmítnutím a prohlášením, že nemám doma žádnou autoritu. Zvedla jsem telefon a zavolala jedinému člověku, o kterém jsem věděla, že mi poradí na rovinu. Olivia byla moje kamarádka už od vysoké školy a nyní byla advokátkou v oblasti rodinného práva. Zvedla to hned po druhém zazvonění. Neuvěříš, jakou jsem prožila noc, řekla jsem, když to zvedla, a pak jsem jí začala vyprávět všechno, co se stalo. Je mi to moc líto, Lauro, řekla, když jsem skončila. To zní neuvěřitelně bolestivě. Nevím, co mám dělat, přiznala jsem. Roberta miluju, ale takhle už dál nemůžu. Z právního hlediska, řekla Olivia opatrně, máš jako nevlastní rodič omezená práva, ale z praktického hlediska máš jako majitelka domu a poskytovatelka financí značnou páku. To je pravda, řekl jsem. Co navrhuješ?
Zatím nic nenavrhuji, odpověděla. Ale myslím si, že je třeba stanovit jasné hranice. Jaký chcete? Aby tu byl výsledek. Ano, odpověděl jsem, přemýšlel jsem o tom. Chci, aby mě doma respektovali. Chci, aby mě Robert podporoval jako svou partnerku. Chci, aby děti pochopili, že se sice nesnažím nahradit jejich matku, ale že jsem dospělá, jejíž pravidla a požadavky si zaslouží respekt. Pak jim to musíš dát naprosto jasně najevo, řekla Olivia, a případně to podpořit důsledky, na kterých jim záleží. Po ukončení hovoru s Olivií jsem strávila dopoledne zkoumáním dynamiky nevlastní rodiny a zdravých hranic. Nacházela jsem jeden článek za druhým, které popisovaly situace podobné témé: podkopávání nevlastních rodičů, selhávání biologických rodičů při podpoře partnerů, testování hranic dětmi a manipulace se situací. Začala jsem si psát deník. Vylévala si své pocity a ujasňovala si, co jsem a co nejsem ochotná dále akceptovat. Zapisovala jsem si konkrétní případy nerespektování a podkopávání ze strany dětí i Roberta. Zaznamenala jsem si vzorce a spouštěče. A co je nejdůležitější? Určila jsem si, co je pro mě nejdůležitější: respekt k mé roli v rodině, uznání mého přínosu a jednotný postoj s Robertem k rodinným pravidlům a očekáváním. Pak jsem vytvořila obsáhlý seznam všech privilegií, která byla poskytnuta výhradně díky mně: samotný dům, bazén, prémiové streamovací služby, rodinný mobilní tarif s neomezeným počtem dat, mimoškolní aktivity, které jsem pomáhala financovat, herna, fotografické vybavení a týdenní kapesné, které jsem navrhla a financovala. Když jsem si tento seznam prohlížel, začal se mi v hlavě rodit plán. Pokud děti skutečně věřily, že se zodpovídají pouze svým biologickým rodičům, pak možná potřebovali pouze věci, které jim poskytovali jejich biologičtí rodiče. Pokud jsem neměl žádnou autoritu, pak bych neměl mít ani žádnou zodpovědnost. Dále jsem zavolala svému právníkovi, abych si ujasnila svá zákonná práva týkající se domu a společného majetku. Potvrdili jsme to, co jsem už tušil: jako jediný vlastník nemovitosti jsem měl právo určit, kdo v ní bude bydlet. Roberta jsem sice nemohla jednoduše vyhodit bez řádného upozornění, ale vzhledem k našemu manželství jsem rozhodně mohla změnit přístup do domu a ke službám, které jsem osobně platila. Dále jsem zavolala zámečníka a domluvila si, že přijede ještě to odpoledne. Zavolala jsem také svému mobilnímu operátorovi, různým předplaceným službám a společnostem, které se starají o mimoškolní aktivity dětí. Jedno po druhém jsem provedl potřebné změny. Během tohoto procesu jsem od Roberta dostala několik textových zpráv s dotazem, kdy si můžeme promluvit a kdy může s dětmi přijít domů. Odpověděla jsem jednoduše, že potřebuji více času a že se mu ozvu, až budu připravena. Zatímco jsem čekala na příjezd zámečníka, zkoušela jsem si, co Robertovi a dětem řeknu. Nacvičovala jsem si klidný a pevný hlas, připravila jsem si reakce na jejich pravděpodobné reakce, včetně hněvu, obviňování a pokusů vyvolat ve mně pocit viny. Připomněla jsem si, že nejde o trest, ale o stanovení nezbytných hranic. Zámečník dorazil ve 2 hodiny. Byl to milý starší muž jménem Frank, který se neptal na to, proč potřebuji vyměnit všechny zámky, ačkoliv jsem si jistá, že by to uhodl. Někdy je potřeba začít znovu, řekl prostě, zatímco pracoval na vstupních dveřích. Ano, souhlasil jsem. Přesně to je tohle. Když Frank odešel, prošla jsem dům ještě jednou a ujistila se, že je všechno v pořádku. Každému dítěti jsem zbalila jeho nejnutnější věci a úhledně je uložila do tašek u vchodových dveří. Nevyhazovala jsem je, ale chtěla jsem dát jasně najevo, že dochází ke změnám. Do večera bylo vše připraveno. Sedla jsem si ke kuchyňskému stolu a napsala Robertovi zprávu. Měla jsem čas přemýšlet. Prosím, vyzvedni děti a jejich věci dnes v 8 večer. Musíme si promluvit o posunu vpřed. Jeho odpověď přišla téměř okamžitě. Už jsme na cestě. Můžeme si promluvit všichni společně jako rodina. Neodpověděla jsem.
Tento úvodní rozhovor musel proběhnout mezi dospělými. Děti už svůj postoj jasně vyjádřili, jak se blížila 8. hodina, pocítil jsem zvláštní pocit klidu. Ano, byl jsem nervózní, ale zároveň jsem si byl jistý svým rozhodnutím, cokoliv se stane dál, rozhodne o budoucnosti naší rodiny, ale věděla jsem, že už nemohu dál pokračovat v situaci, kdy si mě nikdo neváží a nektí. Bylo na čase získat zpět svůj domov a pocit vlastní hodnoty, i když to znamenalo obtížné rozhovory a bolestná rozhodnutí. Uslyšela jsem známý zvuk Robertova auta přijíždějícího na příjezdovou cestu, následovaný otevíráním dveří a zavíráním kroků na chodníku před domem, pak se místo obvyklého zvuku klíče v zámku ozvala pauza a po ní zvonek. Můj plán už fungoval, zhluboka jsem se nadechla. Šla jsem se postavit rodině a stanovit nové hranice, které naše manželství buď zachrání, nebo ukončí. Ráno po katastrofální události s klientem jsem se probudila s jasností, kterou jsem nezažila už několik měsíců. Můj domov byl klidný, prázdný od chaosu, který se stal mou normou. Seděla jsem u kuchyňského ostrůvku, ruce obtočené kolem hrnku s kávou, a sepisovala si seznam všeho, co musím udělat. Nejdřív jsem zavolala své kamarádce Olivii, advokátce pro rodinné právo. Její rada byla jasná, bez formálních dokumentů o rozluce nemůžete manželovi legálně zabránit ve vstupu do manželského domu, ale jako majitelka nemovitosti můžete vyměnit zámky, pokud mu poskytnete nové klíče. Pokud jde o služby, které si osobně platíte, ty jsou zcela ve vaší režii. Dále jsem zavolala svému osobnímu finančnímu poradci, abych si udělala jasnou představu o tom, které služby a účty jsou přesně vedeny výhradně na mé jméno. Seznam byl značný: hypotéka, komunální služby, prémiová kabelovka a streamovací služby. Rodinný mobilní tarif, který zahrnoval i dětské linky, členství v komunitním rekreačním centru a různé předplatné, které děti využívaly. Když jsem měl jasno o své právní a finanční situaci, naplánoval jsem zámečníka. Joseph dorazil přesně v 1 hodinu, dědeček s laskavýma očima, který se při práci na 5 venkovních dveřích mého domu na nic neptal. Někdy lidé potřebují nový začátek, poznamenal, když mi předával nové klíče. Není nic špatného na tom, když si zabezpečíte svůj prostor, než si všechno ujasníte. Děkuji za pochopení, odpověděla jsem a byla mu vděčná za diskrétnost. Zatímco Joseph pracoval, metodicky jsem procházela svůj seznam služeb, které je třeba upravit. Nejprve jsem zavolala mobilní společnosti, aby z mého prémiového tarifu odstranila další linky pro děti. Základní služby budou mít stále k dispozici prostřednictvím Robertova účtu, ale neomezená data, mezinárodní textové zprávy a prémiové funkce, které jsem přidala, už nebudou k dispozici. Jste si jistý, že chcete ze svého účtu odstranit 3 linky? Zeptal se zástupce. Máme rodinné slevy, díky kterým jsou další linky cenově dostupnější. Určitě, řekl jsem rozhodně. Rodinná situace se změnila. Dále přišly na řadu streamovací služby. Přihlásil jsem se do Netflixu, Hulu, Disney+, HBO Max a prémiového sportovního balíčku, který jsem zakoupil především kvůli Tillerovi. U každého účtu jsem změnil heslo a odstranil několik uživatelských profilů, které jsem vytvořil pro každého člena rodiny. Kontaktoval jsem komunitní rekreační centrum, aby z mého členství odstranilo rodinnou edici. Zavolal jsem do fotografického studia, kam Sofia chodila na víkendové kurzy, a vysvětlil jsem jí, že už nebudu hradit její zápisné. Poslal jsem e-mail koordinátorovi baseballového tábora, abych stáhl svůj finanční příspěvek na Tillerův letní program. Poslal jsem zprávu Emminu trenérovi debat, abych mu vysvětlil, že registrační poplatky na nadcházející soutěž bude muset vyřídit její otec. S každým telefonátem a e-mailem jsem cítila směs smutku a posílení. Neměla jsem žádnou radost z toho, že jsem dětem odebrala privilegia, kterým se těšili, ale potřebovala jsem, aby pochopili, že tyto výhody pocházely od někoho, koho se rozhodli nerespektovat. Po celý den mi v telefonu bzučely zprávy od Roberta. Kdy si můžeme promluvit?
Dětem se stýská po domově. Jsi ještě pořád naštvaná kvůli včerejšímu večeru. Nebylo to nic tak hrozného. Měli bychom si všichni společně sednout a vyjasnit si to. Odpověděla jsem jen jednou v polovině odpoledne. Potřebuju víc času. Dám ti vědět, až budu připravená si promluvit. Pozdě odpoledne jsem začala organizovat nejnutnější věci dětí. Neodvážela jsem je z domu natrvalo, ale chtěla jsem to nějak vyjádřit. Každému dítěti jsem zbalila tašku s několika kusy oblečení na převlečení, jejich školními pomůckami a osobními věcmi, které by mohly okamžitě potřebovat. Tyto tašky jsem úhledně a spořádaně položila ke vchodovým dveřím, také jsem si udělala čas a napsala 3 dopisy, pro každé dítě jeden. Vysvětlila jsem jim, že jsem vždycky chtěla být součástí jejich rodiny, že jsem se je snažila ze všech sil podporovat a starat se o ně a že mě jejich odmítnutí ranilo. Zdůraznil jsem, že se naší rodiny nevzdávám, ale že vztahy vyžadují vzájemný respekt. Tyto dopisy jsem vložila do jejich tašek, nejistá, zda si je přečtou, ale potřebovala jsem vyjádřit své pocity. S blížícím se večerem jsem se psychicky připravovala na nadcházející konfrontaci. Nacvičovala jsem si, co řeknu, a soustředila se na to, abych byla spíše jasná a klidná než emotivní. Chtěla jsem, aby to byl zlomový okamžik, ne konec našeho manželství, ale věděla jsem, že si musím stát pevně za svým. V 7:30 jsem si sedla ke kuchyňskému stolu a poslala Robertovi zprávu. Prosím, vyzvedni děti a jejich věci dnes v 8 večer. Musíme si promluvit o tom. Jak dál? Jeho odpověď přišla rychle. Po cestě si můžeme všichni společně promluvit jako rodina. Neodpověděla jsem. Počáteční rozhovor musel proběhnout mezi mnou a Robertem bez přítomnosti dětí, které by to komplikovaly. Přesně v 8 hodin jsem uslyšela, jak na příjezdovou cestu přijíždějí auta. Ozval se známý zvuk otevírání a zavírání dveří, následovaný kroky na chodníku před domem, pak přišel nečekaný okamžik, kdy Robertův klíč neotevřel dveře, následovala pauza a pak zvonek. Zhluboka jsem se nadechla, narovnala ramena a šla otevřít. Robert tam stál a vypadal zmateně, za ním stály všechny 3 děti. Sofie měla na tváři opovržlivý výraz. Tyler se tvářil znuděně a Emma vypadala nejistě a držela se otcovi ruky. Proč mi nefunguje klíč? Robert se okamžitě dožadoval. Dnes jsem nechal vyměnit zámky, řekl jsem klidně. Dobrý večer všem. Vyměnil si zámky, zopakoval Robert nedůvěřivě. Nemůžete nás přece jen tak zamknout z našeho domu. Nezamkla jsem vás. Vysvětlila jsem. Jen jsem změnil přístupový proces. Mohu s tebou mluvit v soukromí, Roberte. Cokoliv chceš říct, můžeš říct před dětmi, trval na svém. Jsme rodina. Přesně o tom si musíme promluvit, odpověděla jsem s pevným hlasem, ale nejdřív bys měl vědět, že jsem zrušil další linky na mobilním tarifu, změnil hesla ke všem streamovacím službám a zrušil finanční podporu mimoškolních aktivit. Reakce byly okamžité, Sophie se šokem otevřela ústa. Tyler konečně vzhlédl od svého telefonu, na který, jak jsem si všimla, horečně a bezvýsledně ťukal, pravděpodobně se snažil dostat na internet. Emma vypadala zmateně a obrátila se na otce, aby jí to vysvětlil. Co jsi udělal? Robert vyprskl. Nemůžeš přece děti jen tak odříznout. Neodstřihl jsem je, opravil jsem ho. Prostě jsem zrušil finanční podporu pro kompars. Podle Sofie se včera večer děti zodpovídaly pouze svým biologickým rodičům, pokud je to tak, pak by logicky měli vyžadovat jen věci, které jim poskytnou jejich biologičtí rodiče. To je šílené, vložila se do toho Sofia. Chováš se jako naprostý psychopat. Sophie, oslovila jsem ji včera večer přímo. Dala si mi jasně najevo, že v téhle rodině nemám žádnou autoritu. Já jsem jen upravil své příspěvky tak, aby odpovídaly této skutečnosti. Chtěla jsem jen říct, že nejsi naše skutečná máma,
couvla a najednou vypadala méně sebejistě. Nikdy jsem se nesnažila být vaší skutečnou mámou, řekla jsem. Snažila jsem se být ve tvém životě dospělou osobou, která tě podporuje a které na tobě záleží. Ale s touto rolí se pojí základní očekávání respektu, které trvale chybělo. Tak co teď? Robert se dožadoval odpovědi. Prostě nás vyhazuješ z domu. Každému dítěti jsem zbalila tašky se základními věcmi, vysvětlila jsem a gestem ukázala ke dveřím. Můžeš přijít a vyzvednout si všechno, co ještě potřebují. Co se týče dlouhodobých opatření, to záleží na našem rozhovoru, který bych stejně raději vedl v soukromí. Robert zaváhal, zjevně rozpolcený mezi hněvem a uvědoměním, že to myslím vážně. Nakonec se obrátil k dětem. Počkejte v autě, pokynul jim. Musím si promluvit s Laurou. Ale tati, začal Tyler protestovat, teď už Robert mluvil pevně tónem, který jsem od něj v kontaktu s dětmi slyšel jen zřídka. Překvapivě se všichni tři otočili a bez dalších hádek zamířili zpátky k autu, jakmile byli z doslechu, Robert se otočil zpátky ke mně. Co to sakra děláš, Lauro? Dožadoval se tichým a intenzivním hlasem. Nemůžeš se jen tak jednostranně rozhodnout, že svou rodinu uzamkneš a odřízneš od služeb. Tohle rozhodnutí jsem neudělala jednostranně, oponovala jsem. Bylo učiněno včera večer, když si mlčky seděla, zatímco tvé děti prohlásily, v této rodině nemám žádné autority. Pokud je to pravda, pak ani já nemám žádnou odpovědnost za to, abych je zaopatřil nad rámec základních potřeb. Přeháníte to s reakcí na poznámku pronesenou v zápalu boje. Namítl. Sofia byla rozrušená, my všichni jsme byli rozrušení. Byla to dlouhá noc. Tady nejde o jednu poznámku, řekl jsem pevně. Tady jde o 6 měsíců stupňující se neúcty, podkopávání a tvého naprostého selhání v tom, že si mě nepodpořil jako svého partnera. Včerejší noc byla prostě bodem zlomu. Robert si prohrábl vlasy, což bylo gesto, o kterém jsem věděla, že naznačuje jeho frustraci. Tak co chceš? Omluvu. Dobře. Omlouvám se. Děti se omlouvají. Omluva by byl začátek, uznala jsem. Ale tohle vyžaduje víc než slova. Vyžaduje to skutečnou změnu fungování této rodiny. Potřebuji vědět, že mě vnímáš jako rovnocenného partnera v našem manželství a ve výchově dětí. Potřebuji, aby děti pochopily, že sice nenahrazují jejich matku, ale jsem dospělý člověk, jehož role si zaslouží respekt. A držet jejich věci a výsady jako rukojmí je tvůj způsob, jak si získat respekt, zeptal se nedůvěřivě. Nic si neberu jako rukojmí, upřesnila jsem. Jen stanovuji hranice. Všechno, co jsem dnes udělal, se dá zvrátit, ale ne bez jasné dohody o tom, jak budeme postupovat dál. Robert chvíli mlčel a zkoumal můj obličej. Myslím, že si konečně uvědomil, že neblafuji ani neprožívám emocionální výbuch. Byl to pečlivě zvážený postoj, který jsem byl připraven zastávat. Jaké dohody, zeptal se nakonec méně konfrontačním tónem. Za prvé, o rodinném poradenství nelze vyjednávat, prohlásila jsem. Potřebujeme odbornou pomoc, abychom se v této smíšené rodinné situaci zorientovali. Za druhé, ty a já musíme vystupovat jednotně, pokud jde o pravidla a očekávání v domácnosti. Za třetí, od všech je vyžadován základní respekt, včetně uznání, že ačkoliv nejsem jejich biologická matka, jsem v této domácnosti dospělá a mám autoritu. A když na tyto podmínky přistoupíme? Robert se opatrně zeptal. Pak budeme společně pracovat na obnově této rodiny zdravějším způsobem. Řekla jsem. Zámky se znovu vymění s klíči pro všechny. Obnoví se služby. Společně se pohneme kupředu. A pokud se nedohodneme? Zhluboka jsem se nadechl, tohle byla nejtěžší část. Pak si myslím, že musíme přehodnotit naše bydlení a možná i manželství.
Nemůžu a nebudu dál žít v domě, kde se mnou jednají jako s outsiderem. Tíha mých slov visela ve vzduchu mezi námi, poprvé jsem v Robertových očích viděla skutečné obavy, možná si uvědomil, že by mě mohl skutečně ztratit. Potřebuju děti na noc někde zabydlet, řekl nakonec. Můžeme si zítra promluvit. Ano, souhlasila jsem. Ale Roberte, potřebuju, abys pochopil, že to myslím vážně. Věci se nemohou vrátit do starých kolejí. Pomalu přikývl. Chápu to. Zítra ti zavolám. Zatímco sbíral tašky, které jsem měla zbalené, a vracel se k autu, pozorovala jsem ho ze dveří, přes okénka auta jsem viděla dětské tváře, směs vzteku, zmatku a možná jen počínajícího chápání, že činy mají své následky, když odjížděli. Zavřela jsem dveře svého tichého domu a cítila se vyčerpaná i odhodlaná. To nejtěžší mě teprve čekalo, ale udělala jsem první krok k tomu, abych buď zachránila svou rodinu, nebo se osvobodila a našla respekt, který si zasloužím. Následujícího večera zazvonil zvonek u mých dveří přesně v 6 hodin. Celý den jsem střídavě prožívala úzkost a odhodlání, zkoušela jsem si, co chci říct, a bránila se případné manipulaci. Když jsem otevřela dveře, stál tam Robert sám a jeho výraz byl směsicí únavy a rezignace. Děti jsou u mých rodičů, řekl dřív, než jsem se stačila zeptat. Myslel jsem, že bychom si měli nejdřív promluvit jen my dva. Přikývl jsem a ustoupil stranou, abych ho pustil dovnitř. Seděli jsme v obývacím pokoji v nepříjemné vzdálenosti mezi námi na pohovce, která kdysi bývala naším oblíbeným místem, kde jsme se spolu choulili. Včera večer jsem strávil hodně času přemýšlením, začal Robert. A mluvil jsem s rodiči. Matka pro mě měla pár obzvlášť vybraných slov. To mě překvapilo. O čem? O tom, jak jsem nechal děti, aby se k tobě chovali. Řekla, že mě vychovala líp, než abych dovolil, aby někdo znevažoval mou ženu v jejím vlastním domě. Těžce si povzdechl. Má pravdu. Zklamal jsem tě jako manžel a zklamal jsem své děti jako otec, když jsem je nenaučil správnému respektu. Jeho slova mě zaskočila. Připravila jsem se na hádky a obranu, ne na okamžité uznání. Proč? Zeptala jsem se prostě. Proč si to nechal dojít tak daleko? Robert chvíli mlčel, zřejmě sbíral myšlenky. Myslím, že jsem v sobě nosil hodně viny kvůli rozvodu. Měl jsem pocit, že jsem jim už jednou narušil život, a nechtěl jsem být znovu ten špatný, když budu prosazovat pravidla, která se jim nelíbí. Myslela jsem si, že když je nechám, aby se přizpůsobili svým vlastním tempem, všechno se vyřeší, ale bylo to čím dál horší. Nelepší, podotkl jsem. Já vím, připustil. A popravdě řečeno bylo jednodušší nechat tě dělat disciplinátora, zatímco já musím být zábavný rodič. To bylo sobecké a nespravedlivé. Jeho upřímnost byla osvěžující a bolestná zároveň. Kam půjdeme dál? Zeptala jsem se. Včera večer jsem s dětmi mluvil o tom, co se stalo, řekl. Opravdu jsem s nimi mluvil asi poprvé po několika měsících. Vysvětlil jsem jim, že jejich chování bylo nepřijatelné a že si zasloužíš respekt jako moje žena a jako dospělá osoba v naší domácnosti. Jak reagovali? Asi tak, jak bys očekávala, řekl a zničujícím způsobem se usmál. Sophia se bránila, Tyler se snažil dělat, že je mu to jedno, a Emma plakala. Ale myslím, že pochopili, že je to vážné, zvlášť když zjistili, že jejich telefony nefungují správně a nemají přístup ke svým obvyklým pořadům. Nechci je trestat, upřesnila jsem. Jen potřebuju, aby pochopili, že respekt není v rodině nepovinný. Já vím, přikývl Robert. A to jsem jim také řekl. Tady nejde o trestání. Jde o důsledky za rozhodnutí, která učinili. Řekl jsem jim také o tvých podmínkách pro další postup, včetně rodinného poradenství. A první schůzku jsem už naplánoval na čtvrtek,
řekl a vytáhl telefon, aby mi ukázal potvrzovací e-mail. Všechná zpět. Pocítila jsem malý záblesk naděje. A co ty ostatní podmínky? Jednotná fronta na pravidla a základní respekt. Slibuji, že tě odteď budu plně podporovat, řekl Robert a natáhl se po mé ruce. Už žádné podkopávání, už žádné dělání jenom toho, když Laura není na blízku. Budeme vystupovat jednotně a já dám dětem jasně najevo, že neúcta k tobě je neúcta i ke mně. Jeho slova byla přesně to, co jsem toužila slyšet už několik měsíců, ale zůstala jsem opatrná. Děti jsou důležité, Roberte, ale bude to vyžadovat důsledné jednání. Já vím, uznal, a jsem připraven ti to dokázat. Ale nejdřív si myslím, že se k tomu musí vyjádřit i děti. Než jsem stačila odpovědět. Znovu vytáhl telefon a poslal rychlou zprávu. O několik minut později zazvonil zvonek u dveří. Když jsem otevřela, stáli tam Robertovi rodiče se Sofií, Tylerem a Emmou. Děti by ti chtěli něco říct, řekla Robertsova matka a důrazně se na každého z nich podívala, jako první předstoupila Sofia, její obvyklé sebevědomí bylo potlačeno. Omlouvám se za to, co jsem řekla o tom, že odpovídáme jen svým biologickým rodičům, řekla, její hlas byl tichý, ale pevný. Bylo to neúctivé a zraňující. Udělali jste toho pro nás hodně a my jsme vám za to nebyli příliš vděční. Další byl Tyler, oči upřené na podlahu. Omlouvám se za to, že jsem byl hrubý během vašeho pracovního večírku a že jsem vás ignoroval, když jste mě o něco požádali, a taky za ty ostatní věci. Emma, která vypadala menší než obvykle, řekla prostě, omlouvám se, že jsem na tvém večírku předstírala, že mě to bolí, a že jsem řekla, že chci svou skutečnou mámu místo tebe. To bylo zlé. Jejich omluvy se zdály upřímné. I když trochu vyvolané přítomností prarodičů. Každou z nich jsem kvitovala přikývnutím, ale čekala jsem, jestli toho bude víc, Robert přistoupil blíž. Probrali jsme jako rodina, co je třeba do budoucna změnit. Děti chápou, že jim sice nenahradíš matku, ale jsi důležitý dospělý v jejich životě a můj partner v této domácnosti. Vědí, že o respektu se nesmí vyjednávat a že pokud bude neúcta pokračovat, bude to mít následky. Taky jsme mluvili o všech věcech, které pro nás děláš a které jsme považovali za samozřejmost, dodala Sofia a zdálo se, že se odklonila od scénáře. Dům, bazén, kurzy fotografování, to všechno. Vlastně jsme nepřemýšleli o tom, kolik toho poskytuješ, dokud to nebylo pryč. To je pravda, potvrdil Robert. A součástí toho, abychom se posunuli dál, je uznat tyto příspěvky a projevit jim patřičnou vděčnost. Podívala jsem se na tváře každého z nich a viděla v nich různou míru upřímnosti a rozladění. Oceňuji omluvy, řekl jsem opatrně, a chci, abyste všichni věděli. Že jsem nikdy nečekal, že vám nahradím matku, chtěl jsem jen být součástí této rodiny, pozitivně přispívat k vašemu životu a na oplátku se ke mně chovali se základní úctou. Teď už to chápeme, řekl Robert. Že ano, děti. Všichni tři přikývli, ačkoliv Emma vypadala nejupřímněji a Tyler nejneochotněji. Je tu ještě jedna věc, dodal Robert. Vysvětlil jsem dětem, že svým chováním ohrožují naše manželství. Musí pochopit, že jejich činy mají skutečné důsledky, a to nejen pro privilegia, ale i pro strukturu naší rodiny. To bylo překvapivě přímé a já jsem viděla, jak se ve všech třech mladých tvářích myhlo opravdové znepokojení. Vy se rozvádíte? Ano. Emma se zeptala, její hlas byl tichý a ustaraný. Ne, zlato, ujistil jsem ji rychle. Ale musíme udělat několik významných změn v tom, jak fungujeme jako rodina. To zahrnuje i rodinné poradenství, které už zařídil tvůj táta. Terapie, zasténala Sofia. Ano, terapie, řekl Robert pevně. To není dobrovolné. Potřebujeme odbornou pomoc.
Abychom se v téhle situaci orientovali lépe než dosud. A co naše věci? Tyler se pragmaticky zeptal. A internet a všechno ostatní. To záleží na tom, co bude dál, vysvětlila jsem. Jsem ochotná ta práva obnovovat postupně, jak budeme obnovovat důvěru. Ale jsou to výsady, ne práva. A jsou podmíněna uctivým chováním. Pak vystoupila matka. Děti budou příštích pár dní bydlet u nás, než si to vy dva vyřešíte, řekla. Myslíme si, že je důležité, abyste měli prostor si promluvit bez bezprostředního tlaku plného rodinného života. Byla jsem jí vděčná za pochopení a podporu. Děkuji ti, Marto. To je velmi užitečné. Jak večer pokračoval, probírali jsme konkrétnější očekávání a pokyny pro další postup. Dohodli jsme se na postupném návratu do domácnosti, který začne rodinným poradenstvím a pak možná víkendovými návštěvami, než se obnoví plnohodnotné bydlení. Stanovili jsme jasná pravidla týkající se respektu. Komunikace a následků. Robert mě po celou dobu rozhovoru podporoval a angažoval se, spíše posiloval můj postoj, než aby ho podkopával. Když nastal čas odchodu, každé z dětí mě poněkud rozpačitě, ale ochotně objalo. Robert se zdržel poté, co rodiče odvedli děti do auta. Je mi to líto, Lauro, řekl a jeho hlas zhýustl emocemi. Byl jsem hrozný manžel a průměrný otec. Dovolil jsem, aby mi pocit viny a nejistota stály v cestě k tomu, abych dělal to, co je správné. Slibuji, že se polepším. To potřebuju, řekla jsem upřímně. Sama to nezvládnu, Roberte. Směšování rodin je dost těžké, když jsou oba rodiče na stejné vlně. Když pracujeme proti sobě, je to nemožné. Vím, že přikývl. Už tě nesklamu. Když jsem ho sledovala, jak jde k autu, cítila jsem opatrný optimismus. Konfrontace dopadla lépe, než jsem se odvažovala doufat, ale věděla jsem, že skutečná změna bude vyžadovat čas. Důslednost a odhodlání všech zúčastněných. Ten večer jsem opět o samotě ve svém domě přemýšlel o událostech posledních 2 dnů. Zaujala jsem stanovisko, stanovila hranice a vyžadovala respekt. Bylo to děsivé a bolestivé, ale také posilující, ať už se dál stane cokoliv. Věděla jsem, že už se nesmířím s tím, že budu ve své vlastní rodině outsiderem. Následující 2 týdny byly pro naši rodinu obdobím hlubokých změn. S Robertem jsme se dohodli, že děti zůstanou během této doby u jeho rodičů, což nám poskytlo prostor pro práci na našem manželství a zároveň zahájení procesu rodinné terapie. Naše první poradenské sezení bylo přinejmenším nepříjemné. Seděli jsme v kanceláři doktora Harrisona, 5 lidí uspořádaných do půlkruhu, nikdo si nebyl jistý, kam se má dívat. Doktorka Harrisonová, milá padesátnice s přímým, ale soucitným přístupem, začala stanovením základních pravidel. V této místnosti může každý mluvit svou pravdu, aniž by byl přerušován, vysvětlila. Nasloucháme s respektem. I když nesouhlasíme, a zaměřujeme se spíše na pocity než na obviňování. Během prvního sezení jsme se sotva dotkli povrchu našich problémů. Sofia neochotně přiznala, že mě od začátku nesnášela ne kvůli něčemu, co jsem udělal, ale proto, že moje přítomnost způsobovala, že rozvod byl trvalý. Tyler se přiznal, že následoval příkladu své sestry a snažil se získat její souhlas. Emma k překvapení všech řekla, že mě má vlastně ráda, ale cítí se rozpolcená mezi svými sourozenci a touhou být jimi přijata. Robert přiznal, že mě nedokázal podpořit a že má tendenci kompenzovat svou vinu přehnanou schovívavostí, a já jsem se svěřila se svými pocity izolace a odmítání navzdory své snaze být pozitivním přírůstkem do rodiny. Tohle je výborný začátek, řekl doktor Harrison, když náš čas skončil. Uvědomění je prvním krokem ke změně. Pro příště chci, aby se každý z vás zamyslel nad jedním konkrétním opatřením, které může učinit pro zlepšení rodinné dynamiky. Stejně důležité byly i individuální rozhovory, které probíhaly ve dnech mezi terapeutickými sezeními.
S Robertem jsme strávili hodiny rozhovory o našich očekáváních, obavách a nadějích ohledně našeho manželství a rodiny. Byla jsem naprosto upřímná ohledně toho, jak blízko jsem byla ukončení našeho vztahu. Potřebuji vědět, že jsem tvůj partner v každém smyslu, řekla jsem mu během jedné z našich dlouhých procházek po okolí. A to včetně výchovy tvých dětí. Naše děti, opravil mě jemně. Chci, aby to byly naše děti, i když si je neporodila. Tento jednoduchý jazykový posun pro mě znamenal víc, než si mohl myslet. S každým dítětem jsem také vedla individuální rozhovory koordinované s pomocí jejich babičky. Se Sofií jsme se sešli na kávu na neutrálním místě, v malé kavárně v centru města. Nikdy jsem tě nenáviděla, přiznala a nepřítomně míchala laté. Jen jsem nechtěla, aby mi další mateřská postava říkala. Co mám dělat? Nikdy jsem nechtěla být další matkou, upřesnila jsem. Tvoje máma je tvoje máma a to se nikdy nezmění. Jen jsem chtěla být v tvém životě dospělým, který tě podpoří, na koho se můžeš spolehnout. Teď už to vím, řekla tiše. A omlouvám se za to, jak jsem se chovala, zvlášť na tvém pracovním večírku. To bylo opravdu špatné. Můj rozhovor s Tillerem se odehrál na baseballovém hřišti, když jsme společně sledovali místní zápas na tribuně. Bůh říkal, že si mi zaplatila letní baseballový tábor, řekl náhle a přerušil dlouhé ticho, to jsem nevěděl. Pravděpodobně jste nevěděli spoustu věcí. Zaplatil, odpověděl jsem bez obvinění. Nikdy jsem nechtěl zásluhy. Chtěl jsem jen podpořit věci, které máš rád. Zamyšleně přikývl. To je od tebe docela fajn. Emma byla nejvstřícnější k našemu času mezi 4 očima. Šli jsme na zmrzlinu a ona si povídala o škole a kamarádech, než najednou zvážněla. Už jste s tátou v pořádku? Zeptala se a na zmrzlinu na chvíli zapomněla. Babička říkala, že už s námi možná nebudeš chtít být, protože jsme byli tak zlí. S tvým tátou to řešíme, ujistila jsem ji. A já s tebou chci být pořád. Jen potřebuju vědět, že si mě v naší rodině váží. Můžu si tě vážit, řekla vážně. Slibuju. Vypracování naší rodinné smlouvy byl proces spolupráce, který probíhal během několika terapeutických sezení. Vytyčili jsme si jasná očekávání ohledně komunikace, respektu a odpovědnosti, stanovili jsme důsledky za porušení pravidel i odměny za pozitivní chování. A co je nejdůležitější, vytvořili jsme mechanismus pravidelných rodinných setkání, na kterých bylo možné vznášet obavy dříve, než přerostou v závažné problémy. 3 týdny po noci, kdy jsem vyměnil zámky, jsme se rozhodli, že je čas, aby se rodina vrátila domů. Začali jsme víkendovou návštěvou, zkušebním provozem naší nové rodinné dynamiky, děti dorazily v pátek odpoledne s batohy na zádech a opatrnými výrazy. Vítejte doma, řekla jsem a postavila se vedle Roberta ve dveřích. Jsem rád, že jste tady. Víkend nebyl v žádném případě dokonalý. Občas se znovu objevily staré zvyky, jako Sofíno koulení očima nebo Tillerův selektivní sluch, ale došlo k zásadnímu posunu v tom, jak tyto chvíle zvládat, když si Sofia dramaticky povzdechla, když byla požádána o pomoc s večeří, Robert okamžitě zakročil. Sophie, to je neúctivé, řekl rozhodně. Buď pomůžeš bez postoje, nebo si můžeš do deníku napsat, proč byla tahle reakce nevhodná. Její překvapení z otcova zásahu bylo zřejmé, ale rychle své chování upravila. Stejně tak, když Tyler ignoroval mou žádost o vynesení koše, nemusel jsem se ptát 2krát, všiml si Robert a okamžitě to řešil. Tillere, Laura tě o něco požádala. To vyžaduje reakci a akci, ne její ignorování. To je pravda, řekl, víkend skončil pozitivně, rodinným filmovým večerem, kterého se skutečně všichni zúčastnili a bavili se, když se blížil nedělní večer, očekával jsem, že se děti podle plánu vrátí k prarodičům, ale Robert všechny shromáždil v obývacím pokoji. Myslím, že je čas, abychom se vrátili domů natrvalo,
řekl a podíval se na mě, abych to potvrdil. Jestli Laura souhlasí, považoval jsem víkend za pokrok, kterého jsme dosáhli, a odhodlání, které jsem u všech viděl. Souhlasím. Je na čase, aby naše rodina byla zase pohromadě. Přechod zpět k plnému životu byl svým způsobem postupný. Obnovoval jsem privilegia jedno po druhém, jak se obnovovala důvěra. Nejdříve přišel návrat streamovacích služeb, pak vylepšení mobilního telefonu a nakonec mimoškolní aktivity. Každé obnovení bylo vázáno na důsledné, uctivé chování a dodržování naší rodinné dohody. Nejvýraznější změna nastala v Robertově chování. Stal se partnerem, kterého jsem vždy potřebovala. Důsledně mě podporoval a dával příklad respektu, který očekával od svých dětí. Když se mezi námi objevily neshody ohledně výchovných rozhodnutí, probírali jsme je raději v soukromí. Než abychom se navzájem podkopávali před dětmi, rodinná terapie pokračovala jednou týdně, pak dvakrát týdně a nakonec každý měsíc, jak se naše dynamika zlepšovala. Doktor Harris nám pomohl překonat nevyhnutelné překážky na cestě a poskytl nám nástroje pro lepší komunikaci a řešení konfliktů. 6 měsíců po noci, kdy jsem vyměnila zámky, se naše rodina sešla na večeři, aby oslavila Robertovy narozeniny. Když jsem se rozhlédl kolem stolu, uviděl jsem Sofii, jak se mnou vede skutečnou konverzaci o svém nejnovějším fotografickém projektu. Tyler s upřímným nadšením popisoval šance svého baseballového týmu na nadcházejícím turnaji. Emma pomáhala servírovat jídlo, které mi pomáhala připravit, a Robert seděl v čele stolu a upoutal můj pohled úsměvem, který vyjadřoval jeho lásku a uznání. Nebyli jsme dokonalí. Stále jsme měli neshody a chvíle frustrace. Prolínání rodin zůstávalo složité a náročné, ale našli jsme cestu vpřed, založenou na vzájemném respektu a jasných hranicích. Bolestivé kroky, které jsem podnikl, byly nezbytné pro vytvoření této nové, zdravější rodinné dynamiky. Postavit se za sebe nebylo snadné. Vyžadovalo to odvahu riskovat své manželství a vztah s dětmi, ale tím jsem jim dala neocenitelnou lekci o sebeúctě a hranicích, která jim, jak doufám, dobře poslouží v jejich vlastních vztazích, a co je ještě důležitější, získala jsem zpět své místo ve svém vlastním domě a ve svém vlastním životě. Když přemýšlím o naší cestě, uvědomuji si, že to nejdůležitější, co jsem se naučila, bylo, že láska bez respektu není úplná. Skutečná rodinná pouta musí být postavena na obojím. Tím, že jsem vyžadovala úctu, jsem vlastně vytvořila příležitost, aby mezi námi všemi rostla hlubší, autentičtější láska. Pokud se nacházíte v podobné situaci, ať už jako nevlastní rodič, nebo v jakémkoliv vztahu, kde se cítíte nedoceněni, doporučuji vám prozkoumat své hranice. Přijímáte zacházení, které snižuje vaši hodnotu, dovolujete druhým, aby určovali vaši hodnotu ve vztazích. Někdy je nejstatečnější věcí, kterou můžeme udělat, říci ne a stát si pevně za svou vlastní sebeúctou. Ráda si poslechnu vaše zkušenosti se smíšenými rodinami nebo stanovováním hranic ve vztazích. Museli jste někdy zaujmout obtížný postoj, abyste si získali respekt. Jak to dopadlo, podělte se o ně v komentářích níže a nezapomeňte dát like a odebírat, pokud s vámi tento příběh rezonuje. Děkuji, že jste si vyslechli mou cestu. A nezapomeňte, že si zasloužíte respekt v každém vztahu ve svém životě. Jemná hudba.